Ті права на лекції праця Рабаше, другий діл, допис число 13. Правідло, яке маємо в праці Створителя, є, аби цілся нахазив жди пчет очима. Аби хвєдів, в чим є моє роле в животі, а ктерево конечного боду все чоловік мусі до цілі. Аби мог жити, що уж пішов ке кліду, а připraven předání znalosti. Protože pouze teda, když konečný cíl je mu otevřen, pak člověk si může připravit pomocí všech prostředků a použít síly, které mu poskytnuty. Jinak nebude vědět, jak vyvážit svoji síly a ochranu o strachu. Proto skutečný prostředek je ten, aby chránili ho na nebezpečných cestách, když zatím nezná síly nepřítele, čekající na něho. Dokonce neví, kdo je jeho jediný nepřítelem, kterého musí dobít. A proto, když začínáme povídat o postupu v práci, aby směl požehnání v práci, teda cíl se musí nacházet nade všem. Nejefektivnější způsob duchovním postupu je ten, aby člověk stále pomocí nějakých prostředků připomínal sebe, že všechno, co cítí, chápe, co se nachází před ním a i on sám, realita, ve které se nachází, že tohle všecko je dokonale ve všem. V pocitu, v rozumě, v tom, jaký je, všechno je to řízení Stvořitele a je pouze jeden bod, ve kterém on sám sebe přes úsilí probouzí. Je bod v srdce. Je to pouze připomínka Stvořitele. Ale teď člověk má svobodnou volbu za pomoci různých prostředků udělat z tohoto bodu skutečné spojení se Stvořitelem. Abys mu rozkryl jako jediný, řídící všechno, včetně samotného člověka. A tomu se říká odhalení Stvořitele stvořením. Proto všechny naše činy, naše práce, naše napravy je pouze proto, aby jsme začali cítit tento bod, že Stvořitel řídí nás v každém okamžiku, v příjemných a nepříjemných pocitech. Aby jsme ve všech těchto stavech rozkryli, že on skutečně naplňuje svět. Že není nikdo jiný než on, dobrý a produkující dobro. Je to jistý, krátký a nejsprávnější směr pro odhalení cíle. Samotný cíl je to spojení, a když rozkrýváme, že je to tak, v té míře jsme spojeni s ním.